Děkujeme vám za zakoupení robotické sekačky na trávu Gardena. Před instalací je nutné, abyste se seznámili se základními principy a funkcemi výrobku. Následně si pozorně prostudujte přiložený návod k instalaci. Instalace robotické sekačky na trávu Gardena není obtížná, ale pokud ji provádíte poprvé, instalační návod je užitečný průvodce, který s vámi projde jednotlivé kroky. Tento film vám může pomoci usnadnit instalaci. Film prezentuje instalaci modelů sekaček R40Li, R45Li, R50Li, R70Li a R80Li. V tomto filmu je konkrétně zobrazena instalace modelu R40Li, avšak princip instalace je shodný pro všechny modely.